tu správnu CT stranu. To, jakým způsobem oni to hráli, tak by si měla přepsat i to druhé kolo. Tak to ne! Levi tady poslal bombek z CT spavnu! Dead Heaven! Default! Kryjte, snažím se tě pokryt. Auto na tebe. Pojď, čekáme se spolu, pojď. Jsou zase ten bot, já nemůžu koupelnu. Dead, dva lampy. Heaven. Gate agent vás. Uuu, ty vole! To auto, tyjo. A hráči Neo a Alive jsou u sebe, tady bude snaha získat to na čas. Alive bude sloužit jako bait a potom co umře, tak bude doufat, že už si nikdo Dark neskontroluje, ale samozřejmě tohle pomáhá! A tohle pomáhá rapidně a třetí! Alive tam posílá triple kill jak blázen! Který přichází do fightu, zvládne s tímhle něco udělat. Není tam ale range. Hero, full man mode, používá svůj cleanse, zabíjí prvního z hráčů, double kill nebo Hira, Doxy by mohl být další target, padá tam ještě štít od Luxy, triple kill, bere pro sebe Hero, zatímco Senkax si říká, že by třeba mohl zkusit pušnout inhibitor, tady není, ale čeká outro, zkusí tam ještě dát slice and dice, true shot baráž a Senkax! And surely that's an opening onto B. Blood is right there with that AWP connects to the nose and gets one to stitch. Oh, wait a second, nose cutter. What's this? Blood is no way. You just did that. Three kills with the nose scope. Ten si na to zatím jenom farmí. Děsko, aby teď mohl mít trochu problémy. Tady vypadá dobrá convergence od Iggy, jo. Ten random je tady dřív. Ale hned musí dát ultimátku pryč. Random dobí. Já chtěl bych sebrat alespoň jeden kill na Jeskovi a to se daří. Letí zpátky na promiscu. To je shutdown. Najednou je tady tolky na lídr. Pokud hráči si nerozpůjdou spolu, Blogis nemá šanci zabít oba dva sobě, protože má pouhý dva životy. On teď ani nemůže přerotovat na Bčkový side. Není tam samozřejmě žádný hečko, ale tahle krabice se dá prodělovat. A dobrý, bude to plant, ale tohle bude čtvrtý Blogis, tady není opravdu šance. Andriel! Ne, cože! Halo! Není možné, aby Blogis v této situaci zabil oba dva! Dva životy a ace pro Dominika Blogis Janitu Esuba! Vede 8-6 a tenhle ten výkon zcela otáčí průběh druhé mapy. Je tam Hero, který dostává damage od Leony. Dostává i Stand United. Je na něm ale Vondro. Shockwave na tři, ale je tam Let's Respite. To by měli přežít. Sleduj Prokra, ten čísle tři lidi. Zatímco dojdeš na dva. Můj bože, on to zvládne. Karp zvládá bumerát. Dva hráče úplně sám. Třetí obvíjání pryč. Esuma jde pro Klausou. Vypadala. Tak to. Bingo. Telefon na něm. Děkuji ti tam. Nelvi zabíjí Alive'a, to Vipo nakonec si snad ani nevystřelilo v celém kole. A už je to tak všechno na levém společně s Dejem. Levi v dobré pozici, posílá krásnou hlavu Deagle, posílá druhou, posílá i třetí. Podívejte se na to, co tady Levi teďka předvedl. What the hell? To je něco, co Esuba potřebovala. Levi, ace! Okay.